Představte si tu krásu. Reprezentativní nádherné salony zámeckých interiérů Metternichů již tradičně nabízí zámek Kinžvart. Navíc v těchto prostorách dříve pobývala knížata Metternichů. Dnes se zde také nachází slavná prohlídka kuriozit, kde najdete například psaníčko Marie Antoanety, vlasy císaře Napoleona, stůl Alexandra Dimase nebo se věnuje také sbírkám knížete Metternicha. Jak sami vidíte, nabídka je bohatá a nenechají vás klidnými také 3000 let staré egyptské mumie nebo bohatá knižní sbírka až s 24 000 tituly. Připravujeme další okruh, který bude věnován kinžvartské dagerotypii. Kinžvartská dagerotypie je první UNESCO památka v Karlovarském kraji. Jedná se vlastně o prvního prakticky používaného předchůdce fotografii. Je to technická památka, velmi zajímavá tím, že to nese vlastně to označení UNESCO, tak je velice i světově významná. Samotná fotografie je velmi citlivá a může se lehce poškodit. Proto je nutné zajistit bezpečné uložení dagerotypie, kterou neohrozí ani mnohočlenné prohlídky. To snad zajistí také vitrína s dusíkatou atmosférou. Této vzácné UNESCO novinky na zámku se konečně dočkáte podle pana Brštějaka již do 2 let. Příprava expozice je rozsáhlá. Kromě dagerotypie zde budou vystavené i další velice cenné poklady ze sbírek státního zámku Kinžvart. Novinky v letošní expozici jsou již od června veřejnosti přístupné. Mimo jiné tam budeme moci vidět třeba i sbírku mincí, která je velice rozsáhlá. Bude tam k vidění i třeba kočár, který v tuhle chvíli běžně k vidění není. Připravovali jsme i novinky v té expozici. Například v expozici Muzea slavného kabinetu kuriozit vznikla nově obraza, kde jsou vystaveny různé cenné obrazy ze zámeckých sbírek. Dalšími změnami, které potom v expozici můžeme najít, jsou různé úpravy drobných detailů. Byla dokončena podlaha velkého sálu, která byla nově navoskována. A zámek také nezapomíná na bezbariérový přístup, ve kterém jsou jedinečnými. Bezbariérový okruh, který vlastně se týká části trasy zámeckých interiérů, a je to speciální okruh připravený pro handicapované. My jsme teď v nedávné době obdrželi ocenění za zámek, který je nejvíce přívětivý handicapovaným, a 16. června pan Kastelán pojede do Žamberka přebírat záštitu od senátní komise. Pro ZKTV Milada Švandová a Marieta Poliaková.